Lafarge Cement v roce 2022. Inovujeme a udržujeme naše výrobní zařízení v rámci zimních oprav. Jsme inovátor a ambasador zelených staveb. Uvedli jsme na trh náš zelený cement EcoPlanet. Obnovujeme náš vozový park, pořídili jsme nové rypadlo do lomu. Chceme, aby náš region prosperoval. Po 3 letech jsme opět podpořili tradiční hasičské slavnosti v Litoměřicích. Prosazujeme zelené stavebnictví. Zúčastnili jsme se největšího setkání lídrů českého stavebnictví na Pražském hradě. Inspirujeme ostatní k využívání principu cirkulární ekonomiky. Informujeme o aktuálním dění v cementářství. Miroslav Kratochvíl odpovídal v reportáži pro TV Seznam. Podporujeme znevýhodněné. Běháme společně pro náhradní rodiny v Litoměřicích. Záleží nám na našich zaměstnancích a nejbližším okolí. Odprašujeme. Započali jsme výstavbu snímkového sila. Měníme se. Digitalizujeme a rozvíjíme naše zaměstnance, dáváme jim možnost růstu. I proto je s námi nově Milan Kadlec, ředitel cementárny. Staráme se o své okolí. Krásně k nám dojedete přes oba zrekonstruované mosty. Těšíme se, že s námi budete pokračovat v dobrodružné a inspirativní jízdě i v roce 2023.